chci také poděkovat za pozvání. Přijímám ho to radši, že se to jednání nebo naše setkání uskutečňuje právě zde, protože se dá říct, že pachatel se vrací po letech na místo činu. A já budu skutečně spíš hovořit o otázkách, které bychom si asi v souvislosti s tím, co nás do budoucna čeká, měli pokládat. Podívejte se, já jsem ve svém brožovaném životě mimo jiné také pracoval v advokátní kanceláři. Občas jsem měl tu možnost, že přišla nějaká velmi nepoučená osoba, představme si jako starou paní, a přinesla mi nějaký papír a říká, co si myslíte, mám to podepsat? Teď si představte, že před sebou máme tu babičku, tam vidíme prostě tu druhou stranu, ta strana prostě má nějaký kvality. A teď se s tou babičkou dáme do řeči. Tak teď si představte, že jeden z těch účastníků, buď to Spojené státy nebo Evropská unie, jsou ta babička, že jo, a budeme, abych nikoho nepersonifikoval, že jo, a teď se dáme prostě s tou stařenkou do řeči. No. Je nesporné, že jak Spojené státy americké, tak Evropská unie jsou subjekty mezinárodního práva. Tam asi se nedá nic dělat. Jeden je sice federální stát, je to světová mocnost, druhá je těžko pomenovatelná organizace, která stojí, jak už tady bylo zmíněno, na ještě podivnější Lisabonské smlouvě, ale budiš. Máme prostor, na kterém prostě můžou se ty dvě organizace prostě potkat, a to znamená, máme nějaký prostor mezinárodního práva. Jestli soukromého nebo veřejného, nikdo z nás vlastně neví, protože nikdo z nás to neviděl. Hovoříme o jetim, prostě všichni o něm mluvíme, nikdo z nás ho neviděl. Chci tedy znovu podtrhnout, že Spojené státy americké jsou federálním státem, který má svou ústavu, která je jasně formovaná, má svoji tradici. Evropská unie má Lisabonskou smlouvu. V tom bych viděl první drobný rozdíl, který by mě měl varovat. Dá se říct, že Spojené státy, doufám, že se na mě nikdo nebude zlobit, jsou prostě subjektem mezinárodního práva, který je dlouhodobě závislý na vůli soukromoprávních organizací, korporací. Prostě nejsilnější vliv a identitu Spojených států formují bezesporu prostě soukromé korporace. Můžeme si o tom vykládat zprava zleva, ale i je to tak. Naproti tomu Evropská unie má svoji identitu, pokud se o nějaké vůbec dá mluvit, protože víme, že se nejsme schopni dohodnout ani na základních evropských hodnotách. Někdo říká, že to je křesťanství, někdo říká, že to je židovství, třetí říká, že to je řecký drama, jo? Ale ve své podstatě se dá říct, že pořád nevíme. Tak Evropská unie pořád stojí na vůli, nebo svoji identitu odvozuje od veřejnoprávních subjektů, znamená od státu. Než ty se na něčem dohodnou, je s tím určitý problém. Na druhou stranu dá se říct, že nejsilnější vliv na Spojené státy má její největší, nejsilnější soukromoprávní organizace, a to je Federální rezervní systém. To mě vede k dalšímu rozdílu, který mě varuje, protože Spojené státy mají dolar, pořád je to světová měna, a je to měna, která je emitována soukromně. Zatímco prostě Evropská unie má několik veřejných měn, z nichž jedna, kterou nebudu jmenovat, je parodie na měnu. Jo? Prostě je to velmi obtížné i tedy z hlediska, že by se nějakým způsobem měl potkávat vliv, který stojí za jednotlivými měnami, které se v rámci té smlouvy asi mají tedy nepochybně potkat. Další drobný rozdíl vnímám v tom, že prostě prezident Spojených států a další federální orgány mají k dispozici ozbrojené síly a zpravodajské služby. Můžeme si o nich myslet, co chceme, můžeme se utěšovat, ale je to pořád nejefektivnější vojenská zpravodajská síla tohoto světa. Evropská unie nemá slovy nic.
Jo? Nemá jediného vojáka a jediného zpravodajce pod svým velením, pokud ano, já se jim omlouvám. To znamená, existuje tady i jakási nerovnováha, která mě říká, že přece jenom asi ten klacek drží za delší konec teda jedna ze stran. No a v tom neposledním znovu já bych chtěl ještě připomenout, že to, co je tedy velmi podobné, je to, že tedy i Spojené státy mají své členské státy, ovšem jejich role tedy v téhle hře je kvalitativně úplně jiná, než je role tedy těch států, které jsou v Evropě a které tvoří vlastně podstatnou část identity Evropské unie. Takže to jediné, co je společné tedy v té smlouvě, jsou korporace. Samozřejmě, že korporace lobují v Bruselu, ale korporace více méně lobují také až za tím vlivem národních států. To znamená, jak si jejich vliv je nějakým způsobem prostě tlačen přes přece jenom tu veřejnoprávní sféru, to znamená, do toho Bruselu doléhá poměrně rozmělnění. Ten drive, jehož jsme svědky na druhé straně oceánu, to zatím rozhodně není. To znamená, pokud já se navíc dozvím, že vlastně smyslem této smlouvy má být jakási harmonizace prostředí, abych to řekl prostě úplně nejobecně, tak se ptám, jakého prostředí? A jednoznačně je to prostředí, které je podnikatelské. O žádném jiném prostředí se nehovoří, ani se hovořit nemůže. Protože složky, které by se měly domlouvat na jiném prostředí, prostě nejsou přítomny v pozicích, které si odpovídají. Když si namalujete jakýkoliv obrázek, skoleček, obdélničku, trojuhelničku, prostě zjistíte, že ten obraz té smlouvy nalevo a napravo, nebo respektive toho, kdo se k sobě přibližuje, je naprosto odlišný. Je jedno, jak si to uděláte, ale prostě ten obrázek je asymetrický. A víte, u nás v České republice poslední době dáváme velký důraz na to, že skoro každý volá, aby lidé nepodepisovali smlouvu s rozhodčí doložkou. To znamená, když přijde ta stařenka, ta babičko, jako dělejte všechno, ale hlavně ne rozhodčí doložku. Jo, vždycky dbejte na to, aby o tom rozhodoval soud. Teď prý, já to nevím, protože se to těžko lze dozvědět, mají rozhodovat jakési tedy rozhodčí tribunály, nevíme, kdo je bude skládat a tak dále, jaký, jako... No tak to už by mohlo poměrně jaksi být varující, protože nejen, že možná to mezinárodní právo nemá dostatečně bohatou semantiku a dostatečně bohatý syntax, abych citoval Syra Humphrey Appleby'ho, když vysvětluje panu ministrovi, že lhal, prostě, že mezinárodní právo nemá dost instrumentů na to, aby pojalo vůbec takovouhle smlouvu a aby hlavně pro ty smluvní strany vytvořilo dostatečnou garanci toho, že nedojde jenom k posvěcení toho, že jedna strana pohltí tu druhou. A teď to je, bych řekl, základní věc, o které chci hovořit. To znamená, já vnímám prostě tu smlouvu jako neuzavřetelnou, pokud to má být smlouva, která má plně základní předpoklad, to znamená, má být výhodná pro obě dvě strany. V tom stavu, ve kterém jsou. Pokud ovšem na jedné straně zmizí veřejnoprávní vůle, pak samozřejmě strana druhá, která je na tento způsob života velmi dobře připravená a v posledních 100 letech neprovozuje nic jiného, tak potom samozřejmě dojde k tomu, že ta smlouva bude výhodná pro korporace na obou dvou stranách, tedy toho oceánu nebo čehokoliv jiného, bylo jsme na obou dvou stranách té smlouvy. A teď k té otázce. Víte, já vždycky, když slyším, že mi jde někdo ublížit a někdo bude jednat v rozporu s mými zájmy a tak dále, tak mě život naučil položit si otázku,
jestli jsem sám udělal dost pro to, abych měl tolik respektu, že si to ke mně ta druhá strana prostě nedovolí. Zapomeňme na to, že svět je složený ze subjektů, které jsou zdrženlivé, které prostě sami prostě, ano, jako z oko za oko, zub za zub, ale když se zdržíš, budeš mému srdci milejší. Takhle to prostě v praxi neběží. Každý jde až tam, kam ho ten druhý nechá dojít. Jinak to není a jinak to nebude. Tedy já se ptám, protože jsem z České republiky a mám na svém pasu Evropskou unii, ptám se, co udělala Evropská unie proto, aby měla dostatek respektu, že si prostě někdo k ní, ne něco takového, ale spoustu jiných dalších věcí prostě nedovolí. Nejen, já mluvím o Číně, já mluvím o Spojených státech, já mluvím o Rusku. Já nejsem velký odborník, ale přátelé, za 10 let, co jsme v Evropské unii, Evropská unie ztratila poslední kilometry hranic, za který měla někoho, kdo jí měl rád. Přišli jsme o Severní Afriku, přišli jsme o Blízký východ, Turecku jsme řekli, že jsme najednou zjistili, že leží v Asii, takže jako o co jde, že jo? Jo? Ukrajina nás taky dvakrát nemiluje, protože se prostě chováme jako, jo? Tak já nevím, Island, jo? V Rusku o tom nemluvím, v tom kousku, tam se nám to taky jako dvakrát nedaří. Jo? Konec konců oni nás ani zatím Lamančem nemají dvakrát. Takže, prosím vás, co tady dělala tedy Unie 10 let pro to, aby se nestala z kandidáta na globálního hráče, nebo dokonce ona si samozřejmě nalhávala, že je globálním hráčem, ona se stala, ona už není ani pěšec podle mého názoru, ona už je jenom šachovnice, která to ještě platí. To je přece zcela nedůstojná pozice, pokud jsem se do ní dostal, a já si myslím, že jsem se do ní dostal, tak já si musím položit otázku, co s tím můžu dělat. A já se ptám, prosím vás pěkně, bude za nás, pokud se my jako lidé vzepřeme, že to nechceme a že přesto přeze všechno, co nám dělají naši politici, kteří absolutně kašlou na to, kdo je volí, ale jednají jenom ve jménu těch, kterým ty volby platí. A to prostě patří, to platí zleva, zprava, ze zhora, ze zdola. Stojí nám tito evropští politici za to, aby my jsme si prostě někde trhali žíly, promiňte mi jako ten výraz? Je stav evropské demokracie takový, že o ní máme usilovat, máme k tomu dost odvahy? Protože teď my jsme zvyklí prostě po desítky, po stovky let, aspoň na našem teritoriu, si prostě říct, no teď on to za nás někdo vyřídí. Ale tady bychom všichni museli jít, a všichni bychom museli vsadit něco do hry. A já jsem se před několika týdny pokusil zvednout kampaň za to, aby lidé podepisovali obyčejnou petici za to, aby bylo řádně vyšetřeno, kdo a jak si to vyřídil s tím letadlem nad Ukrajinou. Ne, že to udělal ten, nebo onen, nebo něco takového, jenom aby to bylo řádně vyšetřeno. A spousta lidí, mimochodem spousta těch, kteří každý rok nasedají mnohokrát, každý měsíc do letadel, jo, a stávají se teda kanonem futre, tak mi řekli, že ne, že tam je jejich jméno a že to nikdy neudělají, protože mají strach. Takže prosím vás, než budeme někde mávat praporem, a já tady říkám, že já jsem proto, aby se mávalo praporem, aby bylo jasno. Už z principu, já prostě nechci umřít jako v téhle hambě. Ale kruci fix, je nás na to dost? Jsme připraveni do ty hry něco vsadit? Protože my jsme si zvykli, a o tom je celá Evropská unie, že oni rozhodují ti, kteří nemají nic vsazeno. To se to rozhoduje za stolem, když nemůžu nic ztratit. Tady to bylo jasně řečeno, lidé, kteří rozhodují o TTIP, to jsou prostě
s prominutím žoldáci. Ty budou mít svůj plat, ať to dopadne jakkoliv. To nejsou lidé, kteří přijdou prostě potom domů a oni jim řeknou, podívej se, co si prostě vyjednal. Ne. Oni dostanou prostě svoje a půjdou vyjednávat něco jiného. Takže prosím vás, já bych apeloval na to, abychom si nedělali ze Spojených států strašáka, každý dělá, co umí, každý chce přežít. Aby jsme se starali o to, co si k nám kdo může dovolit, abychom se pokusili pro to něco udělat, ale abychom si vždycky položili tu otázku, jestli nám to stojí za to. Děkuju, to je všechno. Děkujem. Aj za příkladné dodržanie časového limitu. A teraz Víc nevím, takže to je... Sokratovské priznanie, takže teraz nasleduje ďalší príspevok pán Ľuboš Bláha za svoju osobu, temné stránky globalizácie, alebo prečo môže TTIP ohroziť európsky sociálny model.